Vítejte na Živě.cz, právě koukáte na novinku od Aceru, je to Switch Alpha 12. Nový takový notebook, respektive zařízení 2 v jednom, které Acer právě představil a jak už vidíte, tak konstrukčně se inspiroval u Microsoftu a jeho tabletu Surface. Nicméně, není zdaleka jediný, je to v podstatě takový nový koncept zařízení, který teďka nabízí v podstatě všichni klíčoví výrobci, co se týče počítačů. Novinka je zajímavá především tím, že je osazená procesory Core i5, i7 a přitom se obešla bez aktivních větráků. Vidíte, tak opravdu tady nejsou po stranách žádné ventilační otvory, všechno je to chlazeno pasivně a pomáhá tomu vodní chlazení, které odvádí to teplo na celou plochu tady těch kovových zad. Teď, když je to tady v klidu, tak to není nějak rozpálené a všechno funguje v pořádku. Jsem potom zvědav, když se to plně zatíží, jestli tam bude znát nějaký drastický úbytek výkonu, tím, že se to pak třeba potaktuje a podobně. Jinak tady konstrukčně tady není co vymýšlet, máme tady ten stojánek, který lze velice volně naklápět dle potřeby. Celé to tělo je tenké, displej IPS s jemným rozlišením. Můžu se podívat, jak konkrétně. Máme tady 2160x1440 bodů a měla by se dělat i levnější varianta z Full HD, která pak bude cenově dostupnější. K tomu je magneticky připojená klávesnice, klasika. Tady máme ještě pero, což už standardem vždycky nebývá a může se tedy ovládat Windows i dotykovým perem, což by nahrávalo zase tomu, že v této oblasti Windows dostanou v létě nějaké ty nové funkce navíc. Tohle je tedy stručně novinka od Aceru Alpha 12, tedy Switch Alpha 12. Vypadá to velice dobře a aspoň ten první dojem je dobrý. Nejvíc jsme zvědaví teda na to, zdali se to pasivní chlazení neukáže limitní hlediska výkonu. No a také jsme zvědaví na českou cenu, že Acer říkal, že chce být cenově atraktivní, atraktivnější než Microsoft se svými Surfacey, takže by to nemělo být nijak drahé.